chtěl byste v bytě, který tady stavíte, bydlet? No tak to je otázka teda, kdybych neměl kde bydlet, byl bych rád, ale jsou zde v třípokojových bytech místnosti, které jsou 170 cm široké, skoro 5 metrů dlouhé, což teda je taková nudle mezi náma řečeno. A to bych teda nechtěl. Zkusili jsme pokoj, o němž byla řeč, zařídit. Při pohledu na výsledek jsem si vzpomněl na důvod zakoupení licence Larsen Nielsen. Byla koupena jako doplňková technologie, která umožní vyrábět byty s velkou variabilitou dispozičního řešení a vysokou užitnou hodnotou. Náš pokus však zatím svědčí o opaku. Ale třeba se mýlíme. A tak jsme si řekli, že zkusíme postup, který zřejmě zvolí nový majitel bytu. Požádali jsme o spolupráci bytového architekta v prodejně nábytku. V průběhu natáčení tohoto pořadu jsme vám zadali úkol, abyste nám vypracoval zařízení dětského pokoje, který je v bytech stavěných systémem Larsen Nielsen. Jak to dopadlo, k čemu jste dospěl? Je možné tento pokoj zařídit nábytkem, který je v obchodním domě běžně k dispozici? Těžko. V podstatě se nedá zařídit, protože když uvažujeme, že dětský pokoj má být pro dvě děti, kde mají být dvě lůžka, má tam být nějaký pracovní stůl, nějaká skřínka, že? Eventuálně teda skřínka na lůžkoviny, pokud už nejsou zastavěny jako v pohovce přímo, tak se to prostě řešit nedá. A kdyby to bylo pro jedno dítě? Dá se to řešit, ovšem nedá se tak pak už tak třeba, já nevím, mluvit o estetice bydlení nebo takhle. Znamená to tedy, že kdybych to chtěl zařídit takový pokoj, že si musím nechat ten nábytek udělat na zakázku? Udělat na zakázku, anebo sám si něco upravit. Nebo to složit z různých částí, že koupit pohovku zvlášť, skřínku zvlášť a tak dále. Vy jste jedni z prvních nájemníků, kteří mají byt postavený metodou Larsen Nielsen. A mě by zajímalo, jak se vám v tom bytě bydlí. Co se vám na něm líbí, co se vám na něm eventuálně nelíbí? No, tak do tohoto bytu jsme se nastěhovali před 3 měsíci. Bydlíme v něm 4, 2 děcka a 2 dospělí. A v celku toto uspořádání bytu se nám líbí, vyhovuje nám až na některé takové detaily. Jako například malá místnost pro děcka, kde tato místnost, proto abychom v ní mohli děcka umístit, jsme museli dělat určitá opatření, například zúžení postelí a různé takové úpravy, protože normální válendy, které jsou běžně v koupi, by se tam tímto způsobem neuspořádaly. Já si myslím, že se tomu vůbec snad nedá říkat dětský pokoj pro dvě děti. Myslím si, že by měli na to přihlídnout teda a nedávat rodině s dvěmi dětmi teda takovýhle třípokojový byt. Oni řeknou třípokojový, že se řekne. Ovšem je to zřejmě pro rodinu s jedním dětskem, protože pro dvě děti opravdu to je velmi malé. Myslím si, že když teda jedno dítě se tam má učit, že už druhý tam nemá místo na hraní prostě a nemá to své soukromí. Jsme tady na Bohunicích v bytě, který je určen pro 3 osoby, tuším. Je tady pokoj, který je dlouhý asi tak 4 metry, na šířku má asi tak 2 metry, možná méně. Jak jsem mluvil s nájemníky, tak oni říkají, že to není příliš šťastné řešení, že když mají dvě malé děti, tak prostě ty se sem nevejdou, že se to nehodí ani jako ložnice. Pro rodiče, co s tím, jak je to možné, že se takováto místnost objeví v tomto moderním bytě? Souhlasím s těmito lidmi a vaše kritika je velice oprávněná. Jen bych chtěl doplnit toto. Tato místnost nemá 2 metry, ale má přesně vysvětlou šířku 1,77 m, čili je vlastně ještě užší. Je ale navržena, jednak vyplývá to z konstrukční soustavy a volby podpor, to znamená vzdálenosti nosních stěn.
Tato místnost vznikla z kombinace rozměrů 2.43, 64, 80 a právě se projevuje v poli 4.80, kde chceme-li do tohoto rozměru umístit jakékoliv část dispozice bytu, je možný tam umístit buď obytný pokoj, který se zdá být velmi optimální pro tento rozměr 4.80 x 5 metrů příkladně, a nebo tam můžeme umístit dvě místnosti a v tom se dostáváme do tohoto stavu, do takové konfliktní situace, kde v zápětí při návaznosti požadavku, aby každá místnost měla samostatný vchod v návaznosti na příslušenství a předstín, nám úplně aritmeticky nebo jednoduchým výpočtem vznikne tato místnost. Chtěl bych jenom dodat ale, že tato místnost sama o sobě odpovídá všem normním ustanovením Postra a že je skutečně obývání schopná, ne, že by se v ní nedalo bydlet. Rozdíl je v jednom, že pokud lidé mají představu anebo nutnost, aby v této místnosti umístili dvě osoby, pak je to chyba, protože tato místnost slouží maximálně pouze jen pro jednu osobu.